Tak dobrý den, vítejte na castingu, vezměte si číslíčko. Ty jsi taky pěkný číslíčko. Jo, já jsem se nepředstavil, já jsem Petr. Já jsem Silva. Výborně, Silvo. Je to reklama na takovej cross? Já už dělala reklamu na motocross. Tak to snad zvládnu. No tak tohle je něco trošičku jinýho zase. Já ti, kocoure, udělám klidně něco jinýho. Výborně, tak pojďme, Silvo. Já jsem Lída. Aha, tak já myslel, že jste Silva. Tak dobře, Lído. V pohodě. Tohle to přečtěte. Tohle mám přečíst. Ale v klidu, bez emocí. Já v klidu jsem. Tak fajn, tak pojďme už. Mám si sundat prndu. To nemusíte, my točíme jenom zvuk, ale jestli vám to pomůže. Je to pěkný horko. Jo, tak si klidně sundejte. A vy se mi pak nějak ozvete? My se vám určitě ozveme, ale nejdřív to musíme přečíst, tak pojďme, tady máte ten text. OK, tak prosím vás, lidičky. Bezvadný. Ten závod je už v neděli 24. Čtvrtý Praha 5, Skalka u rugbyového hřiště Tatra Smíchov a je to pro děti i dospělé. Tak ještě webovou adresu. Ale prosím tě. Tak to pak řeknu já, ono je to na stránkách htriathlon.cz, takže. Ceny předá olympionik Pavel Churavý. Churavý to jako, že je nemocnej. Ne, on není nemocnej, to je jméno jako. Jo, to je jako třeba Slavíček, tak on a je churavý. A Petr Čtvrtníček? Tak to jsem já. Těší mě, Petře. Já jsem Karla. Dokonce, no tak byla jste bezvadná, Karlo. Super a děkuji moc. A vy se mi nějak ozvete. Určitě, já se vám ozvu. Tak pojďme další, prosím, jo, díky.